myslím si, že je to i tím, jako jsme měli skvělou prostě 19 partů a je tam kolem mě spousta kvalitních hráčů, takže si myslím, že celkově se tak prostě sedlo a nedařilo se plně jenom mě, dařilo se nám všem. A takže jsem rád, že jsem vlastně dostal důvěru tady s týmem odcestovat. Cestovat na soustředění, to skvělé, zbudám tady velmi cenné zkušenosti, si myslím. Akorát mě mrzí, že tady i ostatní kluci, kteří možná musí zůstat doma, nejsou se mnou, ale nemám strach, že by někdo z nich se tady za chvilku neobjevil. Uvidíme, jak to bude dál. Snad v kádru zůstanu a budu pro to dělat maximum. Tak motivace byla obrovská, byla jasná, jako dostat se do ligového kádru je vlastně od začátku můj cíl, můj sen a teď jsem tady, doufám, že tady zůstanu a musím ukázat a prokázat, co ve mně je, co umím, neustále se zlepšovat a jako tady si myslím, že nemusím nějak, že bych nějak musel motivaci hledat, to je prostě, ta je daná. Tak samozřejmě jako v to nějak doufám, ale to se všechno bude odvíjet podle toho, jak budu pracovat, podle mých výkonů a samozřejmě je na to furt čas. Situace není úplně nejpříznivější, ale doufám, že když všechno bude tak, jak má, když budu odvádět dobré výkony i na tréninzích, i třeba v jiných kategoriích, tak třeba časem pro šanci dostanu. Tak samozřejmě nějakým vzorem je i vzhledem k tomu, že vlastně jsme hráli na podobné pozici i že on skočil stejně jak já rovnou z dorostu do Ačka, že tam neměl ten přechod přes B tým, takže to je vzorem pro mě, je hlavně inspirací, že to jde a to je, samozřejmě porovnávat se s ním zatím nemůžu, protože to co jak David vletěl vlastně do ligy, ten jeho půl rok to bylo fantastické a myslím si, že to jeho zranění je velká škoda, jak nejen pro něho, ale hlavně tady pro celý náš klub, protože si myslím, že on byl tím největším tahounem v té jeho půl sezóně, nebo řekněme v tři čtvrtě sezóně. Tak kdyby mi někdo před rokem řekl, že mě se jako bude trénovat Pavel Vrba, tak bych se tomu asi smál, ale jako teď jsem za to nesmírně rád, že vlastně můj první trenér v mužské kategorii je zrovna Pavel Vrba jako trenér desetiletí a samozřejmě já ho znám velice, protože sleduju fotbal, tak znám ho velice dobře, znám jeho kariéru. Vím, jakým se prezentoval fotbalem. Myslím si, že ten fotbal, kterým se on chce prezentovat, mi sedí. Líbí se mi jeho herní filozofie i náplň tréninku, takže jsem za to velice rád, protože je to obrovská persona, nejen pro mě, ale pro všechny tady, takže jelikož si ze mě asi třikrát nebo čtyřikrát denně pravidelně dělám srandu, tak můžu říct, že jo. Takže mluvíme spolu denně, ale spíše to napás, že si ze mě dělá srandu. No. Tak samozřejmě s taťkou se o fotbale bavíme, kritik je, ale spíš se bavíme třeba, co by se dalo zlepšit, prostě probíráme to pořád vlastně po každém zápase, mluvíme o tom spolu často a rady mi dává taky, ale říká mi hlavně, ať jsem svůj a ať hraju to, co umím a že všechno přijde. Jo, tak máme stejný pohled na fotbal, to jsem říkal už takrát, že on má fantastický jako pohled na fotbal, hlavně na výchovu hráče, prostě jak vychovávat hráče, to on si myslím, že má velice dobrý pohled tady na tohle, takže já jsem za to nesmírně rád, že mi vlastně i tímhle způsobem může takhle pomoct jako rodič, no, takže. Tak samozřejmě líbí se mi tady moc,
jsou tady skvělé podmínky vlastně tam na té hřiště, které jsou v perfektním stavu. Jeden nebo dva dny nám foukal vítr, ale jinak je to jako, jinak je to všechno skvělé. Máme tady vlastně k dispozici regeneraci, posilovnu. Je tady hlavně teplíčko, takže super. Tak volný čas, ve volném čase asi nejvíc, řeknu, že nejvíc čtu. Pak samozřejmě hrajeme s klukama třeba PlayStation, ale to jenom občas. A koukal jsem si na nějaký seriál nebo něco takového. Občas chodíme se třeba projít tady do města. Je to vlastně hned kousíček kolem moře,